Halo. Byla to potřeba připojit na Gestar, ty jsi můj host nás. Jsou tady dva mimochodem. Jeden nok, protože jsem jeden z nejlepších hráčů z CZSK. To zabiješ, ne? Tak jsem otá jak Mucin, 52. Zabiješ ho? O, ty pičo, co máme to viděl, ty kurvo. Ty pičo, to co měli. To co měli, vole. To co měli, to co měli! Dobrý. A takhle to dopadá, když ty motýci padnou na jeden barák, vole, oni mají všechno, vole, ty kokoti. No za tebou. No, to mě. Oni! Koko té do píči! Ty vole, já tě nebudu bombu. Děláš, vole, bučku. Tam teď cípne. Ty mě za první tykej, vole, a za druhý nahy, ty buzno! Vole, buzno, nemám ho, mám ho. Teď první mě. Aha. Ono. Dobrý, jdem nahoru? Počkej, můžem. 3, 2, 1, teď. No, všichni utekli, vole, no. Haló, kde jsou? Běží dole. Co? 40. Levo, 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 levo. Jak to stihl, kámo? Kámo, jdi dležit do píči. Nezabij ho! To je úplně do píči. Děláš, vole. Nemám broky, nemám broky, nemám broky, vole, to nemám broky. Na co, vole, do piče, zabal. Já nemám se, broky. Škounuje mě, pičus. Kamo, dáš je ty broky? Jo, tak to dík, no. Tak nemám ani zásadník, vole. Kokote. Kámo, to ti jídla, už víš, dost, vole, pičo. 30 white. Aaaaaah! Nic si mu nenal, vole, nula. Dal, 13. No, dal se to na hovno, vole, požral tě. Neříkej, že máš Aralis. Co? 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 Kamo, no a tam byl ještě jeden týpek, ale on teď pojde rebootovat. Tak a na tvojí držku, ale bych se trefil hned z první kapsy, to neboj. To se nemusíš ničeho bát. Oni se mi chcou smlsnout, vole, už. Čuji na mě. Počkej, to nestřílí oni, to střílí někdo jiný, ale. A jo, já musím tu někde. Jdeš tady tyhle nebo ne? Jo, jdem, pak. Co jsem dostal, ty pičo? Dobrý, pojďte, nemám tam jedno. Jdem. Dávám si big. Teď se nastavit zase, kamo. A nebudu se vyjadřovat, jaká je to hra. Prvně, jo? Někdo tady běhá. To zase mám pam. Dostal jsem pam pam! Kde ty chceš, kurva? Zvedne, pojďme, tvoje! No, tak to je banger! Tak čau! A my se vidíme zase příště, díky za sledování. Děláš, mám jim stavě, píče. Jo, já vlastně. Běží k tobě, běží k tobě, běží k tobě, běží k tobě. To vidím, vole. No to je jiný, to je jiný, vole. Já vím, no. To je duo další. Teď si kounu pod sebe. Jo, mám tě rebootnout, ne, retarde. Jo, rebooti, dolej. Kamo. Takže rebootit. No, vamos. Nesijáš! Nekecej, vole. Ale! Ježiš, on má Maven, ten debil, kámo. Ježiš, jen skrifu do boxu, píše Insta. Co děláš? Poslouchám, vole, tvoje rady. No, no, no! Pičo, Piston Virgin! Je
Ježíše Maria, ale pozvanete, že to udělal jako profík, opravdu vole, piče. Sice jsem to trochu pomysloval, to už jsou malý věci vole. No jako ty piče, ale jako ten dostal, no. Jo, to momentálně jsem... No? To je hodně spor. Wait, this is fucking piss hole, Virgin! Ježišmarja, jsem ho zase nenechal do píči. Ježiš, ty jsi slabý, ne? Cože? Co? Zlatá Thunder tady. Jo, tam zlatou. Čovatíku. Takzvaně, Buzbende, nemáš zač? Jako Excaliburem jako docela dobrý šaty, dobrý, decent, decent. Nečekal jsem to takový. Ten dostal čepici, vole. Ten druhý, vole, měl maličko, no, vole, maličký. A tak jako tomu jsem dal hlavně totální pistol. Dobrý, mám forecast. Ale jako mě nedali žádný hit, pojď sem. Mě nedali žádný hit, já jsem to jako reálně zvládal docela, vole. Rozmožný, že bych je upísoval, vole, jako. To má to skočil do píči. Nazdar, vole, i tu paní, co? Já jsem skočil někam do boxu, pičo, k němu, vole, přímo. No však tak to má být, vole. A, dětská, vám ho, znamo. Teďka mu můžeš s tímhle přestat už. Já ten druhý. Tady za stěnou. Ne, nad náma je. Jeden nad náma, pičo, prostě. No tak ho jdu najít, ne? Ty kokote, kámo. 30? No, 80. To jako vole za tebe cíla, že ne? 80. Kuráku skurvenej do píči. Dobrý IGL máš, vole. Ty hovno. Kamokoliv, že lidi ještě. Nevím, kámo, a proč mě šíní šutí? Čum, co máš za pejsku? Nemáš Excalibur, kámo, do píče? Nemám. Kde jsi ho zabila? Potřebuji makro, by the way, já nemám nic. Tady v baráku dole. Tady vedla. Tady nic není, vole. Je, ty píče, kámo. No, vole, dole nic není, no. Tak kurva, kde jsem ho zabil, vole, tady někde to musí být. Tak tady? Tady, vela. Píče, retard. Moje chyba, bráško, moje chyba. Demence, vole. Máme zónu, šéfí, takže vole, to chillujem. Tak jdem hrát takhle, jo? To bych chtěla exka... No tak čum na ně, vole, jako co s nima mám dělat, když máme zónu? Tady vystavím, vole. Já to nejdu, vole, dobývat pevnost bojard, vole, abych rotoval do píči. Hej, druhý je tam, vole. Střílej! 53. Dobrý, já kapnu. Já to taky, vole. Naskažím do boxu, ty dvě vole. Nejdou replace, nový kouzra. Stop! Ty dvě banány, vole, kámo. Set. Jump solíčko. Skončí. Aua, jste vole, ten agresivní píčo. Kurv si docela věří, vole, to, že je solo. Teď má rabu to dávnou zase víc než ty. Kámo, prosím, kámo, kolik jsi toho vyžral? Ty jsi vyžral minimálně 4, kámo.